Přátelé, právě se nacházíme na Chrámové hoře v Jeruzalémě. A to, co vidíte za mnou, je skalní dom, v angličtině The Dome of the Rock. A toto je místo, kde stál první a druhý chrám a kde, jak jsem již mnohokrát řekl, skrze vyučování biblických proroctví, já věřím, že zde bude stát i třetí chrám, že přijde čas, kdy poslední světový vládce bezbožník se zde posadí poté, co Židé zde postaví třetí chrám. Toto je místo, o které bojují velká světová náboženství, ale já vám chci říct, víra v Pána Ježíše Krista není náboženství. On je živý a my nepotřebujeme chodit do nějakého chrámu. Bůh nepřebývá v chrámech lidskýma rukama udělaných, ale naopak, když my činíme pokání, když my vyznáme svou víru v Pána Ježíše Krista, tak On přichází a naplňuje nás Duchem Svatým, posílá Ducha Svatého a On přebývá v nás a naše tělo se stává chrámem Ducha Svatého. Každopádně jsem vás chtěl pozdravit z tohoto místa, zde v Jeruzalémě na Chrámové hoře. Pán Ježíš přichází, bděte, Maranata.